Takže dobrý den, vítám vás na dnešní přednášce, já jsem Lukáš, těší mě, jsem moc rád, že jste dorazili, já jsem z vás trochu nervózní, ale myslím, že to bude dneska dobrý. Že jste vlastně tady kvůli tomu, že jste se nejspíš nevešli na cosplay soutěž. A dnes si budeme povídat o tom, co dalo Japonsko světu a tedy kromě toho, že dalo světu anime, tedy japonskou animovanou tvorbu. Takže hned se do toho pustíme, budou kontrolní otázky za body, takže když tak dávejte pozor, ale možná nebudou, nevím, ještě si to rozmyslím. Fajn, pošleme to tam. Japonsko je podle mého názoru high-tech země minulosti. Hned se k tomu dostanu, ještě jsem zapomněl předeslat, že já nejsem historik, v podstatě nic o tom nevím, přečetl jsem si něco na internetu a teď vám tady budu říkat, jo. Takže aby, když řeknu něco špatně, aby tady mi byl nějaký problém s tím, že hraje se na historika, ve skutečnosti ví prd, jako ano, vím prd, jo. Ale nějakým způsobem jsem ten prd dal dokupy a vytvořil přednášku. Fajné, jdeme dál. Proč je Japonsko high-tech země minulosti? Japonsko má spoustu problémů, které v Evropě a západním světě by se dali říct, že jsou překonané nebo nejsou takový problém a vychází to z těch několika věcí, které jsou tady popsány. První věc, která pramení z japonské historie, je jejich hezké tradice, tak ty tradice, které pocházejí ze středověku, jako třeba jistá forma kastovního systému, rasismus, xenofobie a tak dále. Prostě být bělochem v Japonsku není žádný med, ale ono ani být Japoncem v Japonsku není žádný med. Jo. Co se týká japonské historie, tak s tou se Japonci ještě plně nevyrovnali. Mají opravdu velký problém s druhou světovou válkou, mají z toho, dalo by se říci, i mindráky. Dokonce někteří autoři omlouvají japonské zločiny a tak podobně. Tudíž ten národ s tím není ještě úplně v pohodě a třeba otevírat vlastně téma druhé světové války s Japoncem je daleko rizikovější, než ho otevírat s Němcem, který vlastně je si vědom toho, že je součástí té zlé strany. Co se týká té mentálně nezdravé společnosti, tak to je samozřejmě navázáno i na tu poslušnou společnost, protože kdo si myslí, že poslušná společnost, tedy stádová společnost, která poslechne příkaz od nadřízených orgánů, je lepší než naše individualistická společnost? Nikdo? Výborně. Takže japonská společnost je velice stádová, velice poslušná. To je jeden z těch problémů, protože tato společnost je sice efektivnější ve zvládání nějakých krizí, ale zároveň, když se od nich chce, aby přemýšleli a vytvořili si nějaký vlastní názor a třeba šli protestovat a prostě zvládali tu demokracii, tak to úplně nedávají, jo? Prostě oni jsou schopní opravdu poslouchat i hovadiny. A některé věci, které oni poslouchají, tak se ve výsledku můžou ukázat, že to bylo dobře, někdy zase trošku hůř. Teďka, když vezmeme například COVID, že jo, tak jejich stádovitost jim pomohla v tom, že ze začátku to zvládali dobře, ale teďka mají ještě lockdowny a tak dále, podobně jako v Číně, a není to tam úplně dobrý. Pak samozřejmě sebevraždy, přehnaná pracovní morálka, přehnaná pracovitost, ohromné množství depresí, muži a ženy, kteří se nechtějí rozmnožovat, stará společnost a tak dále a tak podobně. Prostě jednoduše, Japonsko má opravdu ohromné množství problémů. Jdeme dál. V téhleté zemi plné středověkých problémů, ale zároveň roste ona budoucnost. Jako je to jedna z nejpokročilejších zemí na světě, která opravdu táhne ten technologický pokrok. Průmysl 4.0, nebo tady to nazvali společnost 5.0, což je vlastně prvek průmyslu 4.0, aplikovaný do normálního života, to máte pošty, doručované drony, vozítka pro stárnoucí společnost, aby staří lidé byli efektivnější delší dobu, protože Japonsko má velký problém se stárnoucí společností. Co tam mají dál? Jo, prostě umělá inteligenci pro to, aby lidé nemuseli tolik pracovat, aby prostě nemuseli dřít těch 12 hodin denně, aby neupadali do těch depresí. Prostě jednoduše snaží se tyhle ty společenské problémy řešit technologickým pokrokem a tak
místo toho, aby se přetvářela ta společnost, tak svým způsobem se ta technologie přizpůsobuje tomu, aby ta společnost díky té technologii byla lepší a fungovala líp a byla zdravější. Tak, teďka se vydáme zpátky do minulosti a podíváme se na to, kdo stál u toho, že Japonsko v podstatě se dostalo na špici technologického vývoje. Takže hodina dějepisu začíná. Prvním, kterého zmíním, je muž jménem Sakichi Toyoda. Já se omlouvám, pokud to vyslovuju špatně, kterému se přezdívá největší prostě průmyslník nebo největší objevitel, prostě jednoduše otec japonského pokroku, otec japonské průmyslové revoluce. Je to takový, dalo by se říct, japonský Škoda, který založil firmu Toyoda Industries, která vlastně se zabývala především textilními výrobky, vlastně stroji na zpracování textilu, vydělal ohromné množství peněz, začal tu průmyslovou revoluci, dal ohromné množství práce, ohromné množství lidí. A jeho nejznámější vynálezem je právě tkalcovský stav, který hlídal sám sebe a ve chvíli, kdy na něm došlo k nějaké chybě, tak on to rozpoznal a dokázal se sám zastavit, takže nedocházelo k takovým ztrátám ve výrobě. Jo. Je rovněž autorem takzvané filozofie toho, že se prostě musíte zeptat, proč došlo k nějakému problému. Jo? Takže když dojde k nějakému problému, tak se neptáte, kdo za to může, nebo jako jak to schovat, ale spíš proč k tomu došlo. Zeptáte se vždycky, proč se to stalo a najdete odpověď, ale zeptáte se znova a těch odpovědí může být několik. No a takhle se dostanete k tomu, že zefektivníte výrobu, že odstraníte riziko problémů a vlastně používá se to dodnes k tomu, aby se snížily náklady výroby, aby se prostě minimalizovalo riziko toho, že se něco podělá. Jo, a asi vám to jméno přišlo povědomí, ale přímo on není zakladatel té automobilky, je to jeho syn, který založil Toyotu. Takže tohleto je největší průmyslník Japonska jeho historie. Dále tady máme Mikimota Kokichiho. Ano, znovu to říkat nebudu. A tenhle ten pán, ačkoliv vypadá jako nějaký mnich nebo něco takového, tak je to jeden z největších pracháčů historie Japonska. Tenhle ten člověk přinesl do Japonska ohromné množství peněz díky tomu, že přišel na to, jak vyrobit perly uměle. A díky tomu se Japonsko stalo perlovou mocností, dalo by se říci. Je to právě Japonsko a jeho firma, která dodává perly do všech opravdu nejznámějších značek, které vyrábějí šperky. Je dokonce autorem té známé korunky krásy pro misky, že jo, pro Miss Universe, Miss Wars a tak dále. Takže nejspíš znáte, nevím, zná někdo tenhle ten výrobek? Výrobek firmy Mikimoto Pharmaceutical. Nezná? Já ho taky neznám, no. Prej je to známý. Takže asi dobrý. No a takže tenhle se zaměřoval právě na ty perly a teďka hodně dělají do kosmetiky. Takže tenhle ten staře buddhisticky vypadající pán je opravdu velký pracháč. Tak, pak tady máme, myslím, muže, kterého uctíváme úplně všichni. Kdo tady nemá rád čínský polívky? Nebo spíš, kdo tady nikdy neměl čínskou polívku? Dobrý, výborně. Tak, tenhle pán čínské polívky nevynalezl, ale udělal k ním první krok. Je to pán, díky kterému v podstatě jídlo chutná, jídlo, které kupujeme průmyslově zpracované, chutná tak dobře. A je to pán, díky kterému, když si přečteme složení některých potravin, nám chutnat přestane. Je to pán, který objevil novou chuť a objevil takzvaný glutaman. Glutaman se nejprve omezoval hlavně na Japonsko. V tuhletu chvíli je po celém světě, ale jeho firma, nebo firma, kterou založil, stále vyrábí více než 30% veškerého glutamanu na světě. A glutaman se dostal do světa díky americkým vojákům, kteří bojovali proti Japoncům a když ochutnali jejich konzervy s jídlem, tak to bylo fakt dobrý. A tak se to nějakým způsobem rozšířilo. Udělali tomu Američani tu reklamu.
Já jsem měl takovou teorii, jestli náhodou ty konzervy tam Japonci nenechali schválně a ten glutaman jestli nebyl jed, jo? Jestli tam prostě nepřidali, aby Američani otrávili a od té doby jíme tyhle ty svinstva. Tak nevím, jako není k tomu žádný důkaz, ale občas moje paranoia vytváří podivné teorie. Tak, televizní antény, konkrétně Hidetsu Yagi je tvůrcem televizních antén. Dřív byly vidět všude, dneska už to není tak častý, jsou to antény, které přijímaly televizní a rádiový signál, dneska už se to všechno dělá digitálně, ale řekněme, že bez rádiového signálu a bez televizního signálu by se vlastně lidstvo nikdy neposunulo tak daleko a Japonsko už vůbec ne. Takže myslím, že tvůrce téhleté srandy, která dokáže přijímat televizní signál, je člověk, který by se dal považovat za velkého, velkého japonského objevitele a tvůrce pokroku. Jo, a neumíte číst, nebo co? Děkuju. Prostě atomová bomba, Truman, Stalin. Dalo by se říci, že tihle pánové se velmi zapříčinili o to, že Japonsko se vydalo správným směrem, jelikož koncem druhé světové války a zmizením fašistické chunty v Japonsku přišel ten technologický boom a ten pokrok, který Japonsko dostal tam, kde teďka je, dalo by se říci. A jedna taková věc. Ví někdo za body, ví někdo, proč se Japonsko ve skutečnosti vzdalo? Prosím? Přesně tak. Můžu se zeptat, jaký jste tým? Červená. Tak pokud chcete přidat body svýmu týmu, tak po přednášce bych poprosil přijít dopředu. Děkuju. No, přesně tak, bylo to zhruba takhle, že Japonci se chtěli původně dohodnout se Sověty, ale Sověti místo toho vyhlásili válku, takže kapitulovali bez jakýchkoliv podmínek dalších Američanům, protože to pro ně bylo prostě přijatelnější. Takže tihle ty gentlemani. No a teďka se podíváme trochu do přítomnosti. Japonsko je samozřejmě technologický tahoun i dnes a jsou to především tito lidé, kteří ho táhnou. Japonsko už dneska není, nebo jako stále je na špici, jakože elektroniky a tak dále, ale podle jakéhosi společenského hlasování jsou na špici japonského vývoje lidé, kteří stojí z velké části ve zdravotnictví. Japonsko pokračuje dopředu v té zdravotnické části vědy a to je podle mě dost podobné jako třeba v České republice, tady jsou ty objevy z velké části taktéž na poli zdravotnictví mi přijde, že je to takový sympatický. Takže jen tak v rychlosti máme tady Shujiho Nakamuru, což je v tuhle chvíli teda ne zdravotnický, že jo? Ale je to vynálezce jasných a energetických úsporných světelných zdrojů, dostal Nobelovku za fyziku. Tady je jediná žena, o které dneska budeme mluvit, Masaito Takahashi, a ta je uznávaná na poli léčby starobní degenerace díky kmenovým buňkám, že to jsou vlastně lidé, kteří to táhnou dnes. Pak tady máme Shimona Sakaguchiho, si říkám Shimon, že si náhodou nebude mít nějaký český kořeny nebo něco takového. Ten zaznamenal velké úspěchy na poli výzkumu léčby rakoviny a autoimunitních nemocí. Dále Satoshi Omura, významné zásluhy na poli vývoje léků proti parazitickým onemocněním a tvůrce ivermektinu. Dále tady máme Yutaku Takahashiho a ten má mnoho zásluh v oblasti řešení vlastně protipovodňových opatření toho, jak se chovat k tokům a pobřežním vodám, pokud jsem to správně pochopil. Vedle něho stojí, nebo je na obrázku, Takuo Aoyagi, což je významná osobnost oblasti inovací medicínských zařízení, jako je pulzní oximetr, což je přístroj, který měří vlastně obsah kyslíku ve vaší krvi. Asi to z toho vyplývá. Dále tady máme Yukihira Matsumota, což je programátor a tvůrce programovacího jazyka Ruby, který se nejčastěji užívá na Linuxu.
zná ten jazyk někdo, používá ho někdo. Cool. A samozřejmě Shigeru Miyamoto, což je vlastně herní vývojář. Je tady někdo, kdo nezná Shigeru a Miyamota? Ani jeho hry, jako je Mario. Dobrý. Tak, Mario, Legend of Zelda a tak dále. Prostě ty nejznámější hry, díky kterým Nintendo vyletělo, to je jeho dílo, to je ten genius. Takže tohle byly tahouni moderního japonského technologického a vědeckého pokroku. Určitě by se našly ještě další a další, ale já jsem vybral tyhle, bylo to spíš takové představení. A teďka bych se možná mohl zeptat na něco za body, co říkáte. Že jo? Tak já se zeptám, jak se jmenovala ta žena? Hej, někdo to ví, fakt? Pojďte blíž, prosím. Já to pak vrátím, protože si taky nepamatuju. Neslyším. Až spoň k tomu kabelu. Ještě jednou? Jo, mikrofon, děkuju. Masayo Takahashi. Tak se na to podíváme. Ty vole, dobrý. Můj červený? Tak prosím, taky dopředu potom. Tak to jsem nečekal. Cool. Tak, a teď už se podíváme na ty vynálezy, které většina z nás používá každý den. Docela by mě zajímalo, jestli vás překvapí, že jsou ty vynálezy z Japonska, nebo nepřekvapí. Poprosil bych, kdybyste se mnou teďka zahráli takovou rozcvičku, pokaždé, když vám ukážu ten vynález a vy se budete divit, že to je z Japonska, nebo si řeknete, o, to je z Japonska, wow, a prostě něco takového, tak mi zvedněte ruku, jo? A pokaždé, když vám to přijde, no samozřejmě, že to z Japonska, tak nedělejte nic. Jo? Můžeme se takhle dohodnout? Super. Tada. No, to však jsem o tom mluvil, že jo? Ano, instantní nudle, tak jak je známe dnes, opravdu pocházejí z Japonska. Jejich tvůrce je Momofuku Ando a pocházejí z roku 1958. Nicméně, instantní potraviny a instantní polévky a tak dále pocházejí z Německa. Jenže nudle jako takové prošly obrovským vývojem. Nejdřív to nešlo, vhlo to, plesnivilo to, ale nakonec se stal zázrak a ten člověk vytvořil nudle, které vydrží neskutečně dlouho, nekazí se, dají se prostě uvařit během minuty a do určité míry vyřešil například i problém s obědovou pauzou, takže díky tomu mohli Japonci pracovat ještě víc, což je myslím skvělý. A samozřejmě i díky tomu to Japonci začali neskutečně žrát a dokonce jsem někde četl, je to tedy neověřený, jo, že Japonci považují instantní nudle za největší vynález Japonska. No a jeden Japonec spotřebuje ročně 42 porcí polévky. Je tady někdo, kdo překoná v konzumaci instantních polévek průměrného Japonce? Tak se sejdeme na gastro. Pokračujeme dál. Koho pak to překvapuje? Dobrý. Tak jo. Ano, kapesní kalkulačky vznikly ve firmě Bushicom v roce 1970 a samozřejmě předtím existovaly stroje, které uměly počítat věci, jo. Ale kapesní kalkulačky, že si je dáte do kapsy, naťukáte tam věci a vyjde vám výsledek, to je vyloženě japonská záležitost. Nevím, co k tomu říct. Snad jen to, že už neumím ani sčítat bez kalkulačky. Tak teď si to prosím naskenujte. Dávám čas. A můžete vykonat, co je v pokynu. Doufám, že to funguje. Každopádně ano, QR kód vznikl v roce 1994. Jeho tvůrcem je Masahiro Hara.
A vzniklo to kvůli tomu, že v jeho firmě bylo potřeba evidovat výrobky a čárový kód, pokud se nepletu, tak nebyl dostatečně vhodný, takže se pro některé druhy výrobků museli používat stejné čárové kódy a díky tomu, aby to bylo jednodušší, aby se v tom nemuseli přehrabovat, tak vznikl právě tady QR kód. Očekávám platby nějaké samozřejmě a my jdeme dál. Vabot 1, první Android, 1917, to asi nikoho nepřekvapí, že Androidi vznikly v Japonsku, že jo? Robotická velmoc. Je to tak, byl to vlastně první robotický cosi, prostě první robot, který připomínal člověka. No, měl ruce, nohy a nějaký tělo, protože samozřejmě roboti nejsou pouze androidi, že androidi jsou ti, co vypadají jako lidi a roboti jsou všechno, co nějakým způsobem se hýbe, že jo, můžeš to naprogramovat, takže nějaký ramena, nějaký svařovačky, že jo, tak dále, tak podobně. Ano, takže 1970, první Android, tady máme od Hondy Asima, ten už se taky nevyrábí. Jdeme dál. 3D tiskárny. Odkud jste mysleli, že jsou? Co? Z Číny? Z Ameriky. Tak ne. Tak prej je to nápad Hidea Kodami, který v roce 1981 přišel s 3D tiskem. Nemůžete se na mě zlobit, nějak víc jsem to nestudoval. Dělal jsem tu přednášku na poslední chvíli a tohle jsem si fakt jako nepročítal. Ale tady máte tuhletu úžasnou informaci, která je určitě velmi hodnotná a jelikož k tomu nemáte žádný další info, použijte Wikipedii a dozdělejte se. Jedeme dál. Telefonní mobil s fotoaparátem. Nikoho to nepřekvapuje. Nepodléhejte sociálnímu tlaku, klidně se přihlejte. Pohodě? Dobrý. Ano, je to přesně tak. První telefon s foťákem vznikl ve firmě Kyocera Corporation v roce 1999. Byla to tahle krásná věc, na kterou se vešlo až 20 fotografií. To musíme ocenit, ne? Nejsem si tedy jistý, v jakým rozlišení, ale určitě to nebylo HD. No a nějak trošku se to posunulo, no, malinko. To je úplně neskutečný, že ještě byl jsem 2 roky na světě a teprve tehdy vznikl jako mobil s foťákem, že jo. A pamatuju si ještě, jak jsem chodil na nějaký akce a půjčoval jsem si od mámy její vlastně foťák na film a vždycky to bylo úplně wow, fotky, ne? Budu dělat fotky, to je úplně skvělý, že jo. A dneska si to nedokážu bez toho představit vůbec, že bych si nevyfotil, že zrovna něco jím nebo něco takového. To by nedávalo smysl vůbec na ty akce jezdit. Překvapení, selfie tyč? Pro mě to taky bylo překvapení, ale hlavně ten rok výroby, nebo ten rok, kdy to vzniklo. 1983 a my jsme si řekli, že první foťák s mobilem vznikl 1999. Jak je to možný? No ono těž fotit umí i foťáky, že jo? Takže první selfie tyč, dalo by se říci, byla koncipovaná proto, aby se pomocí ní dalo fotit foťákem, tak jako fotíte mobilem, protože tenhle ten pán, nebo spíš těhleti dva pánové, Hiroshi Ueda a Yurio Mima, pokud teda Yurio Mima není žena, to se nejsem úplně jistý, každopádně tyhleti dva Japonci, tak ti potřebovali dělat fotky na nějaké rodinné dovolené, bez toho, aniž by jeden na té fotce chyběl, s tím, že nevím, jestli neměli časový spínač nebo něco takového. Každopádně navrhli selfie tyč a tady máte krásnou fotku pomocí selfie tyče z roku 1, 2, 3, že jo, vidíte ty sestřihy a tak. To budou 80. léta, jak vyšitý. Takže tohle je nádherná věc, z toho jsem byl úplně wow. Strašně mě to nadchlo, tahle ta realita toho, že selfie tyč je tak stará a musel jsem to sem dát. A pak samozřejmě tahle ta úžasnost, emoji. Jo, tak emoji jsou japonská záležitost, co se týká těchto obrázků a tak dále. Jejich tvůrcem je Shigetaku Kurita a vznikly v roce 1997. A já se teď zeptám na kontrolní otázku a zajímalo by mě, kolik fotek se vešlo na první
tak teďka bylo uprostřed, bylo tam, tak teďka třeba tamhle dlouhovlasý pán. 20. Jo. Červená, že jo, viděl jsem. Ach jo. Tak tři červený dneska. Škoda. No nic. Je tady někdo, kdo se hlásil, ale je modrej? A hlásili jste se víckrát než jednou? Ale modří to stejně vyhrajou, že jo? No nic, hele, emoji, to je věc, kterou samozřejmě Japonci vytvořili. Prej, bylo to na internetu, jsem to tam dal. No a to je konec, sakra, to bylo rychlý, že jo? Aha. Aha, tak si můžeme ještě půl hodiny povídat, ne? Co já bych vám jenom řekl? Já jsem doufal, že se to protáhne nějakým způsobem. A o čem bychom si tak mohli povídat? Jak se máte? Dobrý, užíváte si Anime Fest, je to fajn? Že jo? Nejlepší jsou ti přednášející, co mají přednášku mít na hodinu a mají jenom na půl hodiny. To jsou takový ty typy. Já jsem si fakt říkal, že to prostě na tu hodinu vyjde, protože já když se o něčem rozkecám, tak to prostě trvá vždycky strašně dlouho a tady bylo tolik slajdů a z nějakého důvodu jsem se u žádného nezdržel evidentně díl než minutu, jo? To je úplně strašný. To se neodhadlo teda. Mám doplatit 500 nebo něco takového? Jako, možná bychom mohli dát nějaké otázky na závěr, ne? Jestli chcete, jestli se chcete něco zeptat. Ano? Ať já ale nebudu slyšet. Mohli bychom postavit, prosím, mikrofon do publika? Děkuji. A chci se teda zeptat, jestli se vám ta přednáška aspoň trochu líbila? Jo? Jo, líbila. Šlo to, ne? Děkuju. Byla to moje první, tak příště už budu vědět, jaký je rozsah a tak. Teďka jsem to fakt nevychytal. Pardon, omlouvám se. Cože? Příště. Ten pán nechtěl mluvit? Tak dobrý. Proč ti to nedali? Tak asi nic. Lukasi? No, dotazy. A tobě se líbí tady jak na Anime Festu? Prosím? Jak se ti líbí tady na Anime Festu? Ale tak, jde to. Jídlo stojí za prd. Jako ten stánek, kde doslova ti řeknou, že vám nechcou prodávat jídlo, protože obtěžujete, že tam jste, to bylo skvělý. Prodávali tam stripsy a hranolky, běžte tam, jestli tady ještě jsou. Vám řeknou, že jim tam vadíte. Ale tak třeba ne, třeba dneska už chcou vydělat peníze. A jinak, já jsem tady moc programu zatím neokusil, chtěl jsem jít na cosplay debit, tam jsem se nedostal. Byl jsem asi metr od místa, nebo 2 metry od místa, kde jsem jako měl jít a pak přišlo posledních 5 a já jsem byl asi 5. od posledních 5, takže to bylo skvělý. A jinak mrknu dneska určitě na tu přednášku o Genshinu. Nechoďte tam a tě místo, děkuju. A jinak, jo, chtěl jsem jít včera na tu přednášku o OnlyFans. Kdo tam chtěl jít taky? Ano, je to strašný, člověk teďka neví, jak se má vydělávat, že se to nedozví. A prostě, já už OnlyFans mám, jo, ale asi dělám něco špatně, protože tam mám 12 followerů a nikdo si zatím nic nekoupil, tak nevím. Takže jsem se chtěl právě že vzdělat. A jinak samozřejmě jsem strašně rád, že to tady po těch 2 letech konečně je, protože, tyjo, to mi nebudete věřit, ale jsem prostě potkal fakt super lidi a začali se mnou cosplayovat, ne? A první akce byla Advík, což je samozřejmě můj bože Advík, jo? Takže jsem se bál, aby je to neodradilo, naštěstí ne. Ale prostě pak jsem řekl, prostě jedem na Anime Fest, to je úplně nejlepší akce, to je absolutní top vrchol v České republice. A pak přišla korona, takže ti lidi cosplayujou 3 roky a ještě nebyli ani jednou na Anime Festu.
ale vydrželi jim to, že jsou fakt super. A snad se jim tady taky líbí. No, tak asi tak. Tak to můžeme ukončit, nebo ještě něco dáme? Nějak to protáhnout, no já nevím. Tyjo. Ano? To je pravda, rýžovar, ano. To jsem na to taky koukal, ale já teda rýžovar nepoužívám, tak jsem to tam nedával. Ale je pravda, jo, je pravda, že vlastně Japonci mají prsty i v CDčkách, že jo? Je CDčka, to by bez nich pořádně nevzniklo, i když to tam byla nějaká spolupráce a tak podobně. No a pak samozřejmě všechny ty plochý obrazovky, tam určitě budou mít nějaký kořeny. Je to fakt vyloženě zajímavá země, že jo, kde se mísí taková ta megastará kultura, ty tradice, že jo, ten konzervatismus, pak vedle toho rostou ty nejmodernější technologické vychytávky, že jo. A prostě vznikají tam akihabary a prostě tyhle ty úchylárny, že jo, všechny tyhle ty věci, což by prostě řekl, že v takhle konzervativní zemi je úplně divný, aby vznikly prostě tohle, jo. Ale prostě je to tam vedle sebe. Což mi přijde takový zvláštní. Greg se tak jakože zatvářil, říkám blbost. Dobře, takže je to úplně normální, ale mikrofon. Greg je mimochodem jeden z nejznámějších přednášejících na Anime Festu, takže má slovo. Ne, jen jsem chtěl dodat, že země, která zavede nejprve zákonem a pak to zmírně městskou vyhlášku, den v týdnu, kdy můžou vycházet velký release her, a že to musí být pátek a nesmí to být žádný jiný den v týdnu, protože vydání jedné Final Fantasy potopilo jaksi ekonomický výkon země na jeden týden kvůli dovoleným, co si ty lidi vzali, aby jí mohli hrát, tak asi není úplně jako divný, že jejich zábavní čtvrti jsou tak velký. A Akihabara je v uvozovkách plivnutí v moři oproti takovému Shinjuku, kde jsou noční kluby, prostě zábava toho běžného typu, řekněme, ne otaku. Takže v tomhle ohledu je to věc typu, lidé se chtějí bavit. Takže doslova v Japonsku se vydávají hry v pátek, aby to mohli pařit o víkendu a nemuseli si brát dovolenou. Přesně tak. To je země pokroku. To je prostě geniální. Takže... A pak tady v Evropě, že jo, zaprdění zase 100 let za opicema, to vydají klidně ve čtvrtek, pitomci. To je strašný. Je to tak. Děkuju. Ano? A, dobrý. Tak jo. Už mi nic nenapadá. Kolik máme ještě času? 26 minut? Jak je možné, to je jak pomalu, tyjo? Nemají zaplánované. Je strašný. Tak já nevím. Tak můžu to ukončit, nebo nemůžu? Můžu? Tak já vám děkuji, jsem to ještě neodešli a příště snad na správně dlouhé přednášce někde jinde. Čau. Díky.